No, já to spíš myslím tak, že třeba je teď v poslední době hodně móda, že fotografové, který dřív fotili večírky pro společenské a bulvární časopisy, dneska jakoby fotěj v uvozovkách módní fotky. Jestli vůbec jako je možný, že se z 10 paparazzi stane 10 módních fotografů? Jo, vysop, určitě je možný, protože oni módné časopisy moc nic neplatí. A pro fotografa... Aha. Je důležitý, aby měl to svoje portfolio. Vždy řekli, že důležitý je, abys měla publikovanou fotku. Protože ty holky kupují ty časopisy, jo, a všechny časopisy jsou pro holky, že když zajdeš do trafiky, tak všechno tam je, že Anka, Katka, Marta, Ele, Vlasta, Linda, Klára, Zebra, Kráva, všechno je pro holky. Víš, že není tam Robert, Milan, Honza, Tomáš. Takže, Vůl. Jo, takže ono je, aby ty lidi, kteří možná začínali, někde začínali, aby se dostali do toho. No a co se stane, že když tak pak máš, nevím, děláš to 2, 3, 5 let, tak ty lidi, co platí, co jsou ta reklama, řekněme, Kráva na louce s pračkou, tak ty jsou ty, který tě uživí. A tyhle lidi, protože ty taky neví rozdíl mezi sezónou a fazónou, tak se furt listují v těch módních časopisech. A takhle ty lidi tlačejí ty další nahoru, že dělala si v módním časopise a pak už děláš reklamy. Takže tuhle freebie nemusíš.